Vítejte u Brand Stories, u podcastu, který nahlíží do zákulisí zajímavých českých firm. Podcast vzniká ve spolupráci serveru Czech Ranch a vybraných společností. Z převzali rodinnou firmu a mále mi položili. Dnes mají obrat přesahující 100 milionů korun a míří výš. Do pěti let by chtěli mít 30 poboček formou francíz. Kdo je Tereza Gondková, která po rodičích převzala s bráchou rodinou cukrárnu Olís? Dozvíte se v tomto podcastu. Dobrý den. Dobrý den, Ivanko. Co jste začali s Bráchou dělat jinak, že jste firmu vytáhli z původního obratu zhruba 5 milionů, který měla v roce 2010, pokud se nepletu nebo 9, 9. na 110 milionů, které máte teď. Hmm. A tak já si myslím, že tomu určitě vedlo Bráchovo myšlení ve velkém, protože on se prostě nebal jako ty věci škálovat. Já vždycky jo, tak v tom jsme si trošku nerozuměli, ale vlastně díky němu jsme byli jako schopni to uh, začít posouvat trošičku profesionálně dál a víš. A, uh, vlastně uh, to je asi bráchova kvalita, která k tomu napomohla a moje uh, to, že jsem se vždycky chtěla učit. jakože jsem pořád se chtěla jako posouvat a vzdělávat dál, takže on... Uh, to je cukrařině. To je cukrařině, ale ve všem, jako <hým> i v tom podnikání, nebo prostě ta, ta touha jako se zlepšovat, posouvat a tam vždycky byla, takže když jsme to potom spojili dohromady, tak to vlastně fungovalo, protože já jsem třeba chtěla jít na nějaký cukrářský kurz a ono on, tak jo, tak, tak pojedeš rovnou do Paříže, prostě tam, kde je to nejlepší. A já jo, můžu, jako na pár měsíců, pro mě to bylo v té době jako strašně velký krok, velká investice. A on, jasně, tak tam je to nejlepší, tak pojedeš se tam. Takže asi to nás jako posouvalo tak rychle, Přesto ale za deset let tu firmu dnes dvacetkrát 20 krát jenom proto, že umíte škálovat. Protože potom byste soutěžili s cukrárnami nebo výrobci, kteří nakoupí polotovary a soutěží s cenou. Tak, určitě jako další, další kvalita je jako jednoznačně vytrvalost. Prostě a disciplína, že vlastně už to děláme 15 let a přece jenom v tom rodinném podnikání si myslím, že to jako vyžadovalo velkou míru vytrvalosti a protože to nebylo vždycky úplně jednoduché, takže to nás taky drželo v tom posouvání dále. Přesto vaše výrobky, teď nevím, jestli říct, zákusky, dorty, prostě cokoliv, co vyrábíte, tak cenově patří na ten horní konec toho rozpětí. To, to znamená. Proč se to lidé pořád kupují? Jak to, že tak rostete, mm -hmm. i když jste vlastně drazí? A já si myslím, že to je jednoznačně ta originalita a jedinečnost jako ta kvality, kterou, kterou jsme schopni dodat těm zákazníkům. A já vždycky říkám, že já chci, že když si někdo něco od nás dá, tak chci, aby měl ten pocit nebo ten dojem, že si to chce dát prostě znovu, že musí. A tím se pro mě jako vyznačuje hodně kvalitní produkt, který věřím, že děláme. Myslíte si, že český zákazník dokáže poznat kvalitní a nekvalitní produkt? Mm, určitě ne všichni. Je, je jako velká, velká míra lidí ve společnosti, kteří prostě chcou jenom něco sladkého, proto funguje a spoustu jiných méně kvalitních řetězců, kteří prostě dodávají jenom průměrnou kvalitu a stačí jim to, třeba na tu škál, škalovatelnost. Ale my se chceme tady v tomhle odlišovat rozhodně, pokud chceme, i přesto, že chceme tolik růst, tak chceme pořád zajistit tu maximální kvalitu, tu jedinečnost, takže jak říkám, když k nám na něco přijdete, tak chci, abyste měla prostě pocit, že jo, to musím mít znova. Ve tu firmu v roce 2009, převzali po rodičích a ten váš příběh není úplně jednoduchý, protože jste mi říkala, že tu firmu jste s bráchou málem položili. Hmm. Jak se to stalo? Tak stalo se to úplně jednoduše, když to tak řeknu, bylo to úplně jasný, akorát jsme si to vlastně neuvědomovali, že my jsme, my jsme si s brachou nikdy nerozuměli. Jo? Paradoxně, my jsme měli vždycky. Které takový... podnikáte? No, no právě. Země <laughs> měli vždycky takový ten jako uh, valčivý uh, stav. A uh, v tom podnikání na začátku, jo, tak bylo tam nějaké jako nějaké vzrušení, nějaké nějaká jako touha prostě to posouvat našlo to jednoduše, tak to bylo v pohodě. Ale ve chvíli, kdy už jako ty časy uh, byly trošičku složitější, tak jsme uh, se doběhli tím, že jsme vlastně jako neuměli spolu komunikovat, neuměli jsme si naslouchat, měli jsme prostě strašně silné ega oba dva a žili jsme si v nějakém jako svém světě, uh, kdy uh, Tady to mohla rozpoložení, prostě není možné jako zvládnout nějakou kritičtější situaci ve firmě. A my jsme si jako vyloženě dělali každý, co jsme chtěli. Prostě ne, ve chvíli, kdy už to bylo jako nejhorší, my jsme se spolu asi dva roky skoro nebavili. A přitom jsme firmu. A přitom jsme firmu. Nechápu, jak jsme to mohli přežít, ale jako, jak říkám, no, do, dopracovali jsme to k tomu, že uh, firma byla těsně před bankrotem a nám jako nezbývalo nic jiného, než se jako buď dát dohromady a usmířit, anebo tu firmu úplně položit. V čem jste se vlastně nejvíc rozcházeli? My jsme každý jiní, což jsme vnímali předtím jako problém. Jo? Teď už díky Bohu to vnímáme jako úplně skvělou výhodu, kterou máme. Ale vlastně brácha, on je jako takový klasický analytik, je prostě přes systémy, přes čísla, přes ekonomiku. A já jsem přesně na té druhé straně, takže jsem kreativní, často se rozhoduji na základě jako pocitu, intuice, protože jsem úplně z jiného světa než on. A, a vlastně než a, se nám jako povedlo to pochopit, že to je naše obrovská výhoda, tak a, to nějakých deset let trvalo. A co se teda teďka změnilo, nebo co teď funguje jinak oproti tomu stavu předtím? Um, já bych řekla, že máme oba dva jako otevřenější mysl v tom, že vlastně vnímáme tu druhou perspektivu toho druhého, takže jako může být taky dobrá, že jsme se naučili víc jako si sobě naslouchat a um, nepřemýšlet jako černobíla, jo? to si myslím, že je obrovský problém. Často spoustu lidí prostě přemýšlí černobíle, že jenom ta jejich pravda musí být správná. A tak jsem se, nebo když budu mluvit jako čistě o sobě, tak já jsem se hodně jako zajímala o to, teda, jak to vlastně můžu vyřešit, tu situaci. Jo, že jsem v nějaké firmě, kde můj společník chce něco úplně jiného než já mm -hmm. a cítím se v tom blbě. No, tak buď můžu skončit, anebo se v tom nějak naučit pracovat. No, tak jsem se začala zajímat o to, jako jak můžu začít lépe vnímat tu jeho perspektivu a proč říká to, co říká a proč chce dělat to, co, to, co, to, co vlastně chce dělat. A hodně mi to pomohlo, no, vidět ten svět jako barevněji a začít vnímat i tu jeho perspektivu, jako že je dobrá. A jak se v tom nastavit, abych se v tom mohla cítit dobře, aby mi to jako vyhovovalo. No a to se nám jako nějak daří posledních pár let. Brácha to měl stejně? To nevím, protože musím říct, že my se o takových věcech moc nebavíme. Že jako pro nás pořád jako těžký se bavit o takových těch měkkých věcech. Jak to, kdo, jak vnímá, jak se u toho cítí. To je pro nás jako velké téma, které bych chtěla ještě změnit a zlepšit a ještě víc se jako pochopit. No. Myslíte, že kdybyste s bráchou nebyli sourozenci a ta firma nebyla převzatá od vašich rodičů, že byste to tehdy položili? Uh, určitě. Já si myslím, že ta, ta rodina prostě byla jako velká výhoda v tom, že. Jako rodinou budeme vždycky, že? S tím společníkem je asi jednodušší skončit. No a já jsem si říkala, že vlastně pořád to můj, bude můj brácha. Pořád to bude odkaz mých rodičů. A tak jsem měla rozhodně větší chuť e, to změnit a zlepšit. Tak si tak říkám, vlastně pokud jste s bráchou spolu nevycházeli, tak jste to museli vědět už v okamžiku, kdy jste tu firmu přebírali. Neúplně, mě bylo 18. Já jsem moc nevěděla, jako která jsem, jo, nebo co chci dělat, nebo co to vlastně je, jako jít do podnikání, takže já jsem si vůbec nebyla vědoma, do čeho jdu. A kdy vám to došlo? No, až se přestalo dařit, no. Až to začalo být těžký. Do té doby prostě to bylo jako pro mě taková samozřejmost, že tam jsem, vlastně jsem nad tím ani moc nepřemýšlela, proč tam jsem, nebo jestli tam chci být nějakou další, uh, delší dobu. Ale pak až to začalo být těžké, tak jsem začala víc na těch uh, věcech pracovat a víc na ním a přemýšlenu. Jak to vlastně teďka máte rozdělený s Bráchou, že vám to funguje a navíc máte ještě poměrně smělý plány. Uh, tak uh, vlastně, uh, jak už jsem říkala předtím, my jsme konečně pochopili, to, že jsme každý jiný a že každý, uh, jsme dobří v jiných věcech. Takže podle toho jsme uh, taky. Přemýšleli, jak tu strukturu organizační postavit a jak si nastavit ty kompetence. A pořád to posouváme dál, pořád to ladíme, pořád to zlepšujeme. Takže vlastně brácha má na starosti většinu toho exekutivního řízení ve firmě a hlavně má teda na starosti procesy, systémy, ekonomiku. Takže takové to jako tvrdé tvrdé řízení, exekutivní. A já mám naopak na starost ty měkčí věci, tu kreativu a zejména vývoj produktu. Teď jsme dokonce před pár týdny udělali ještě takovou jako zásadní změnu. Já jsem do nedávna měla na starosti i provozní řízení výrob. A, ale vyhodnotili jsme to tak, že bude lepší, když se budu věnovat jenom, jenom vývoji. Že vlastně to řízení těch lidí mi tolik nejde a hlavně mě to tolik nebaví a dost jsem na tom ztrácela energie a prostě nebylo to tak efektivní, jak, jak bych chtěla. A tak se teďka přesouvám jenom do vývoje a strategického řízení. Je to pro mě nová role, tak jsem v tom taková ještě, jako mám smíšené pocity. Nevím, co si o tom myslet, ale myslím si, že to byl určitě dobrý krok a že to právě povede k tomu, že budeme na těch správných místech oba dva s bráchou. No. Kolik máte lidí ve výrobě? Celkem to bude nějakých skoro 35... 35 lidí, no? Cukrářů, v podstatě. Mm -hmm, mm -hmm. A vy jste ten, kdo je vlastně učí ty postupy, a kdo je učí všechny ty vaše makronky, dorty, dezerty a vlastně. Vyrábět a držet tu kvalitu? Mm -hmm. a já už to víceméně supervizuju a já mám na starosti ten vývoj, takže já jsem od základu u toho vývoje, vymýšlím ty receptury, vytvořím to a potom společně s mojí kolegyní Marcelkou, která je se mnou v tom vývojovém týmu, to doladíme k tomu, abychom to mohli implementovat do té výroby. A povětšinou už to je tak, že i ona je školí, a já už tam jsem spíš jenom takový dozorčí supervizor, který to jako ládí To jako ochutnává. No, já to hlavně ochutnávám, my <laughs> si to udělali dobře. A, bohužel, nebo bohodík, nevím. A uh, potom už ládím spíš ty detaily s ním. No, my, my vlastně máme jako skvěle vymyšlený ten proces, uh, jak to implementujeme do té výroby. Holky mají úplně přesný návod, recepturu, technologický postup, fotky, prostě opravdu jako jasně zadané noty, jak to mají dělat a tím, že už jsou velmi zkušené, tak jsou většinou schopné to udělat jenom na základě tady tohohle návodu. Už tolik nepotřebují tu naší péči, ale samozřejmě, když ladíme nějaké detaily, tak jim ji chceme dát, aby to bylo úplně stoprocentní. Jak těžký je držet tu kvalitu, aby vlastně lidi ve výrobě neměli tendenci si to zjednodušovat? To je taková hodně obecná otázka, jak těžký to je. Já si myslím, že jako je to dost těžký. jestli ale... vidíte jako tendence vlastně od těch lidí, co to vyrábí, si třeba ty postupy zjednodušovat. Určitě, určitě. Pokud by tam nebyla ta kontrola a ten dohled, tak si začnou lidé dělat jako víceméně trošičku ty věci, jak by chtěli. Oni zjednodušují si to a někdy si třeba nejsou vědomi úplně toho, co je ten stoprocentní standard kvality, takže my je potřebujeme pořád školit a pořád jim to připomínat a dohlížet na to a vysvětlovat jim, proč je to důležité a, a, a tak, no, takže je to, je to, cesta, je to, je to neustálý vývoj. Vylovíte z hlavy nějaký příklad, co třeba mají lidi tendenci si při výrobě zjednodušovat, ale přitom to jako poznamená tu kvalitu? Já jsem totiž jenom ten konzument. Mm -hmm, mm -hmm. Tak třeba je to často u toho dokončování, jo, že máme nějaké standardy toho, jak by to mělo vypadat a oni si ten proces zjednoduší tak, že třeba to zdobení neaplikují úplně tak důsledně, jak by měli, aby ten celkový dojem toho produktu byl jako wow, to je jako profesionálně vyrobený dort. Jo, oni si to trošičku poupraví, zjednoduší a vypadá to trošičku jako odbytě, takže my potřebujeme ladit tady tyhle detaily, aby to dotáhly k té stoprocentní kvalitě, tak jak my si představujeme. A vy jste ještě uh, operuje, bo, vy operujete, vy s pojmem zdravá cukrařina. Není to tak trošku jako oxymoron? <laughs> um, v mnoha hmm. případech je. Až na jeden, teďka v našem sortimentu. My máme teďka pár měsíců novinku, jmenuje se Bruno, která je vlastně úplně bez cukru a bez přidaných sladidel. Je to bezlepkový dort a dezert, který je vyrobený převážně z kokosu, kokosového mléka, hořké čokolády, lesního ovoce, které je vlastně super potravinou. Takže si myslím, že v tomhle případě to oxymoron není, protože tam jsou opravdu jako nutričně skvělé potraviny, které vás vyživí a ještě chutnají skvěle a není tam žádný uh, žádný cukr, takže za mě skvělý. Vidíte, že to je věc, kterou by čeští zákazníci chtěli po vás? Uh, víme, víme to, protože jsme se dotazovali našich zákazníků, co chtějí a a překvapivě dezerty bez cukru, neboli i low carb, byly jako nejžádanější variantou, což mě jako opravdu zarazilo, že vlastně jako je potom taková poptávka už teď, jo, protože já věřím, že to je budoucnost cukrářiny a obecně jídla jako takového, že budeme pořád jako zpět a směřovat k tomu, že budeme chtít jíst zdravěji, kvalitněji. Ale že už to se mě tak brzo, tak to mě teda opravdu překvapilo. A jsem za to ráda. Co obecně uh, za vás je vlastně v těch dezertech jako nezdravé, ale jako v vozovkách nezdravé? Uh, tak určitě jako velká míra cukru, která je základem cukrařiny. Jo, vlastně no právě. Ty, ty postupy technologické jsou jako často postavené na tom cukru, tak, tak to si myslím, že je asi jako největší problém a jinak si myslím, že to je jako úplně v pohodě, protože tím, že to není jako průmyslově zpracovaná potravina, ty, ty naše, naše výrobky, ale je to všecko vlastně uh, pořád jako ručně vyrobené z kvalitních surovin, převážně českých, z českých mlékáren, tak pořád to vnímám jako, že to je poctivý kvalitní produkt ale když tam bude o něco méně cukru, tak s tím budu spokojenější, což je ostatně trend, který teďka do té výroby dáváme, že pořád jako snižujeme to množství cukru a chceme, aby tam šli cítit vlastně výrazně ty chutě, které tam mají být cítit, aby to nebylo jako přehlušené tím cukrem, což se často stává u nějakých méně kvalitních výrobků, když si dáte něco průměrného, tak to chutná prostě po cukru. Jo? Nejde tam cítit tolik to ovoce, čokoláda a další výrazné suroviny, které by měly vy experimentujete s různými recepty, postupy, necháváte se inspirovat spoustou dezertů třeba z Francie. Co jste myslela, že bude hit a třeba se neosvědčilo? Tak třeba zrovna mě napadají eklérky, které jsme teďka v posledních dvou letech vlastně implementovali do výroby, které mi přišly úplně úžasné, takový jako jednoduchý desert podlouhlý, pocházející právě z Francie, který připomíná, je to takový ekvivalent českého větrníku, protože to je z odpalovaného těsta, a to lidi milují. Tak jsem si myslela, že to jako půjde na dračku a nešlo. Takže jsme je museli vyřadit z toho sortimentu. A, a úplně jdeme, přestáváte dělat? A děláme jenom na nějaké speciální příležitosti, na nějaké ty ringy a tak, ale nejsou v tom stálem sortimentu, který najdete u nás na pobočce. Přitom já jsem někde četla, že zrovna ty eklárky jste, myslím, ladila někde ve Francii, je to tak? Je to tak, je to tak, no. Bohužel. Co dalšího se vám třeba neujalo? Hmm. A teď mě nic dalšího popravdě nenapadá. Tak naopak, co je úplný hit? Co prostě víte, že když vyrobíte, tak to prostě vždycky prodáte? No náš úplný hit jako bestseller je na dort. Češi milují čokoládu a maliny a ještě v kombinaci. Takže cokoliv, co uděláme čoko malinového, tak to jde na dračku. Pozorujete teď, kromě toho, že snižujete objem cukru a lidé mají tendenci se přesouvat ke zdravějším dezertům, ještě nějaké trendy, které ovlivňují tu cukrařinu? Řekla bych možná, a to spolu souvisí, je i jako velikost porci, že teďka už cítíme a slyšíme od zákazníků to, že radši si dají něco menšího a ochutnají toho třeba víc, dají třeba více kusů, než hmm. mít jeden obrovský kousek. Takže to je taky trend, který trošku měníme v té výrobě, a začínáme dělat třeba trošku menší ty dorty, abychom vyhověli našim zákazníkům. Já jsem na začátku říkala, že vlastně chystáte franšízy, chcete jich mít do pěti let. 30, hmm. což není úplně málo. Jak to bude fungovat v praxi? Vy pořád budete zajišťovat tu výrobu? Ano, chceme, to je naše podmínka, chceme mít centrální výroby po Česku, teď máme dvě aktuálně, hmm. ze kterých chceme ty naše výrobky distribuovat, protože si myslíme, že jedině tak jsme schopni garantovat tu 100% kvalitu. Nedokážeme si úplně představit to, že bychom jako duplikovali ty výroby a učili to nějaké franchisanty. To nechceme. Takže ty franchisanti uh, vlastně budou jakoby se starat jenom o provoz té dané pobočky? Ano. A máte představu, kde byste všude chtěli mít? Protože 30 není málo. Uh, tak určitě všechna velká krajská města, ty bychom chtěli obsadit, protože si myslíme, že uh, tam určitě uh, ta, ta naše, ti naši zákazníci budou. A, a potom přemýšlíme i možná o nějakých zemích uh, střední Evropy. Takže... To znamená, že byste šli i za hranice? Asi jo. A kam vás to láká? O, tak bavili jsme se o Rakousku a Německu, Polsku a Slovensku zatím, takže jenom naši sousedi. <laughs> Když, zmiňuji, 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 zmiňuji. Když zmiňujete Rakousko a Německo, Máte pocit, že tam uh, můžete uspět? Protože spousta českých firm si na německém trhu vylámala zuby. Uh, já I víš, na polském, mimochodem. To, to vím. Uh, I slovenském, taky jsem slyšela od mnoho, mnoho podnikatelů, že tam ne. Ale já si myslím, že když to budeme profilovat, takže to bude pořád jako nějaký i jako mezinárodní mainstream, ty naše produkty, protože my spoustu těch produktů, které máme, tak děláme tak, aby byly i mezinárodní. Jo? Tak pokud to budeme uh, přizpůsobovat, uh, tomu mainstreamu, mezinárodnímu a k tomu třeba budeme uh, implementovat i nějaké místní produkty, kter na které jsou v těch daných zemích zvyklí, tak si myslím, že jo. Jak vypadá mezinárodní mainstream v cukrařině? Co to třeba je? Když teda si odmyslím tiramisu, jo? To mi nám padá jako první. Tiramisu, třeba red velvet, dort, carrot cake a pana Kota, jo? A další takové jako zvučné dezerty, které si můžete dát všude na světě které lidi znají. A co je tedy české specifikum, co zase jinde neznají? Tak třeba naš věneček nebo větrník. To jinde neznají a je to naše klasika, kterou všichni milují. A tyhle ty věci byste chtěli třeba i vyvést právě do Polska nebo do Rakouska, do Německa? Mm, mohli by tam fungovat, si myslím, pokud bychom to ty lidi naučili a dali bychom třeba tomu nějakou jako mm, mm, líbivější podobu, tak aby to bylo pro ty zahraniční zákazníky. To znamená, že český věneček budete muset přetvořit do něčeho co bude vypadat jinak, ale bude to věneček. Tak, tak, my, my tomu říkáme uh, o twist. My často vezmeme nějakou jako základní recepturu, třeba francouzskou nebo českou, a poupravíme ji tomu, co naši zákazníci chtějí. Takže pokud budu vědět třeba, že v Rakousku, nevím, tíhnou k nějaké speciální chuti nebo mají rádi, nevím, když tam je čerstvé ovoce na tom, tak se to dá jako twistnout a upgradeovat na, na tu jejich podobu, která pro ně bude přívětivější. Takže věřím, že určitě způsoby najdem. Jak tyhle věci zjišťujete? v Praxi. Často se ptáme našich zákazníků v našich komunikačních kanálech, třeba na sítích nebo na našich pobočkách, co chtějí. A podle toho se potom dál rozhodujeme. Rozumím tomu v Česku, jinak jsme tu všichni vyrostli, takže od malička hmm, víme, hmm. že prostě větrníka věneček, hmm. co to je, jak to chutná. Ale jak to chcete zjišťovat třeba v Polsku nebo v Německu? To, to ještě nevím. <laughs> to, je, to ještě daleko tady tahle otázka. Nad tím se budeme muset teprve zamyslet. Vy když jste začala v těch osmnácti, tak co jste tehdy věděla o cukrařině? Uh, nic moc, <laughs> popravdě. Uh, já jsem vlastně ani moje maminka, která s tím začínala, jako nebyla vyučená cukrářka, ani já ji nejsem. Takže my jsme to dělali tak jako na punk celkem, no. Že vlastně jsme se sami jako inspirovali někde na internetu a dělali jsme si to tak jako po našemu, <laughs> když to tak řeknu. Než jsem šla na nějaké to studium třeba do té Francie, kde jsem se naučila, řekla bych, ty uh, esenciální základy té cukrařiny. A to jste šla kdy? vy jste říkala, že jste začínala v 18 a studovat vlastně, nebo studovat, učit se tu cukrařinu, jste začala kdy? Asi ve 20, nějak jako krátce na to. A ty dva roky mezi tím jste vyrábili jak? Tak <laughs> Na punk, tak jak jsem říkala, prostě podle toho, jako co už bylo zavedené, nebo co mě tak jako napadalo, a nějaká inspirace, jako takov, takové to samouč, nebo jako jsem byla samoukem, tak to mi šlo dobře, no, takže... <laughs> Když byste uh, měla pro někoho zvenku schrnout, co je zpětně z vašeho pohledu nejdůležitější, když převezmete firmu po rodičích, tak by to bylo co? Hmm. To, to bude hodně záležet na tom, jako v jaké fázi a v jakém stavu ten člověk by tu firmu přebíral. A my jsme to podnikání přebírali ve velmi rané fázi. Kdy vlastně byly jenom jako malinké mini základy v té myšlence, co vlastně dělat. Ale nebyla otevřená žádná pobočka, nebylo vlastně ani SRO. My jsme s bráchou zakládali SRO. Ale přitom A... vaši rodiče neměli úplně malý obrat, ne? V době, kdy vám to předávali nějakých těch 5 pět milionů? Jo, 5 milionů ročně. Takže pořád to bylo založené na tom, že se zavážely ty produkce do nějakých kaváren, nějakým koncovým zákazníkům, ale neměli jsme vlastní pobočku. Jo, bylo to, za mě to bylo jako hodně, hodně malé a raná fáze, takže mm, pro nás bylo jako důležité, nebo my jsme se vlastně jako snažili od začátku mm, se naučit podnikat ve větším a profesionálně, takže to bylo jako naším úkolem v té době. Kde se může to naučit podnikám? Jinak to než jsi... vás otluče praxe. Uh, to jsme právě, jako my jsme byli dost uh, asi neuvědoměli v tom, že jsme se učili jako jenom metodou pokus omyl. Ale čím jsem starší, tak vlastně zjišťuju, že jako je tolik uh, zdrojů, ze kterých se můžu učit a dá se potom ten progres dělat mnohem rychleji. Takže kdybych to bývala věděla, tak si myslím, že se můžeme posouvat ještě jednodušeji, a rychleji a úspěšněji. A, ale v té době jsme jeli O o A vy teď v Praze mm -hmm. otvíráte butikovou pobočku, prodejnu. V čem se liší od normální cukrárny, dejme tomu? A tak my jsme ten koncept namýšleli tak, že zase pochází z Francie, je to prodejna, která je myšlená jako více na prodej take away, je tam obrovský jako dominantní prodejní pult, kde jsou krásně vystavené ty produkty. A vlastně cílíme na ty zákazníky a na ten prodej s sebou, takže převážně buď si to vyzvednou, nebo jim to dokonce i dovezeme, nejenom, že by museli přijít do té na, naší prodejny, a pro různé speciální příležitosti. My bychom byli rádi, kdyby si lidé Olis zapamatovali tak, že když něco slavím, tak s Olis. Zároveň nabízíte firmní catering. Mm -hmm. Jak se mám představit catering z cukrárny? Je to teďka v poslední době celkem pojem, jako sweet bar, kde vlastně hmm. máte mnoho různých mini porcí sladkého, které si jako jednoduše můžete přikusovat při nějaké super konverzaci v nějakém networkingu a je to takové jako příjemné zpestření té akce, protože přece jenom jídlo je fenomén, takže vždycky, když někde jsme, tak to je krásné zpestření a ty lidi to prostě baví. Co vám nejvíc frčí v tom firmním cateringu? Makronky. Makronky, které vlastně jsou právě tím jako malým dezertem, které jako vypadají lákavě. Je tam třeba 12 příchutí, takže lidi se u toho můžou pobavit mezi sebou, jaká mu chutná, kterou zkusil. Dá se to pěkně naaranžovat, takže to je takový jako největší trend při těch katerincích. Kolik těch makronek vyrobíte třeba týdně? Tušíte? Měsíčně, měsíčně to bude třeba nějakých jako 10 tisíc i víc. Takže týdně. Makronek, v sedmi jo, chutích. Jo, no, no, v jedenácti asi, nebo 12 chutích, co máme teďka. Říká Tereza Gonková, která po rodičích převzala s bráchou rodinou cukrárnu Olíz. Díky za návštěvu ve studiu a za fajn povídání. Děkuji, Venko. taky. A to je z dnešního Brand Stories všechno. Budeme rádi za zpětnou vazbu na e-mailu cc.cz. Podcast můžete odebírat na YouTube a na Spotify. Nezapomeňte kliknout na odebírat kanál, ať vám žádný díl neuteče. A od mikrofonu se loučí vakar Karhanová.